Karle, tak jak se vám líbila dnešní proměna? Mně se líbila, já jsem spokojený. Co říkáš na tu proměnu? Já si myslím, že super, no, že prokouknul velmi. Já jsem ze začátku z toho měl trošičku strach, protože když přišel, tak jsme začali diskutovat, kam až mě pustí, a natáhnul jsem mu nějakou variantu a ze začátku sice jak byl trošičku zpátečnický, tak ve finále mi dovolil úplně všechno, co jsem chtěl, takže si myslím, že mu to hlavně prospělo. Karle, proč jste se rozhodl podstoupit tu proměnu, přistoupit na náš návrh? Domluvili jsme se, že budu moct říct některé důležité věci pro lidi. Ty důležité věci se týkají společenských změn, změn výběru reprezentantů společnosti, což je pro nás kritické důležitosti, abychom nalezli způsob, jak vybírat kvalitní politiky. A to je právě změna volebního systému. Je neuvěřitelné, je to obrovské štěstí, že existuje.